Takže ahoj, já vás vítám u mého videa, ale tentokrát to bude tag asi na 20 věcí, které o mě nevíte a možná jich bude méně víc. Jdeme na to. Takže první otázka. První, co o mě už nejspíš víte, je, že se jmenuji Adela Janešová. Za druhé je mi 12, tenhle rok bude. Za třetí chodím do školy do Boskovic. Za čtvrté, narodila jsem se v Brně 26.7.2002. Za páté, nemám tak zas úplnou rodinu. Mám asi, to je za šesté? Jo. Mám asi tak 6 sourozenců, 3 z toho jsou nevlastní a 2 vlastní, takže mám asi 4 sestry a jednoho bráchy a se mnou je to vlastně 6 plus rodiče 8, takže teď vám vyjmenuji jména, to je za 8. Takže nejstarší z rodiny je můj bratr, jmenuje se Zbigněk, pak je Tereza, to je druhá nejstarší, pak je prostřední, ta má 16 nebo 17, ne 18 ten rok, pak jsou dvojčata a ty mají asi 17. Za deváté, bydlím v Sebranicích, je Moravský kraj, a je to vesnice. Za desáté, chodila jsem do školy do Sebranic. Za 11. nemám ráda podpatky. Za 12. nevydržím, když mi někdo říká něco, co mě vůbec nezajímá, takže dělám takže za 13. miluju tyhle náušnice. Wow. Za 14. teď právě si vám s adminkou Lucy. Za 15. bydlíme u Pola a je docela klid. Za 16. už neštve sousedský pes. za 17. ne, za 12. Vlastně můj táta se jmenuje Stanislav, je mu 44. Vydržela jsem asi u hry. U The Sims 3 jsem vydržela asi tak 2 roky. U The Sims 2 jsem vydržela taky 2 roky. A u Minecraftu jsem vydržela 1 rok. Jinak úplně už jsem se, prostě hrála jsem to 4 dny a pak četuju si se všema na Facebooku, aby prostě mě tam píše každý, takže já nemám čas si vůbec hrát žádné hry. Za 15. mám ráda svůj počítač. Za 16. nejde mi ve škole zeměpis a fyzika. Za 17. pokaždé ve škole slyším jenom dáš mi obsat úkol? Nebo pak ještě slyším, to je za 18. my píšem. Za 19. mám ráda adminku Lucy. Za 20. jsem moc ráda, že jsem na stránce fanouškové The Sims 3 a toho bylo asi 20 otázek, které o mě nejspíš nevíte. A já jsem ráda, že jste si zkoukli tohle video. Dejte prosím vás like, odběr, dislike, komentář a všechno. Mě to vlastně bude ctí, vlastně, že mě lajkujete, že se díváte na mé videa, že mi dáváte odběry, dislikey trošku a tak. Takže uvidíme se u dalšího videa, takže ahoj.